tady balón pro Juraje Chvátala, který má v tomhle duelu samozřejmě o trochu víc motivace, protože je bývalým hráčem Slovácka. Odehrál za Slovácko 25 zápasů, chyba brankáře Heči a tohle je gól, který dává Lukáš Juliš. Milan Petržela a Stanislav Hofmann teď ještě orodují u rozhodčího Stanislava Volka. Přáli by si odpískání faulu na brankáře. Tady je celá ta situace. Já jsem tady ale žádný nedovolený zákrok neviděl. Ale prostě chyba Heči. A odkrytou bránu pak trefil Lukáš Juliš.